up, dostal hit. Krekoj! Ne. Tak, dead. 76 ode mě. Píčo, ale kámo. Whatever. Aha, já mám kámo. Krek. Krek, kámo. Jdu si pro loot. Kde je mrtvej kokot? Potřebuješ help? Jo. Do. Čeluj. Nice. A. A na ke? Dobrý. Tady to jsem já. A lečí dostal, bro. Kaž? Měl jsi to na 100, já jsem musel nabombit jak svině. Dostal laser, vole, ode mě. Jo? Oh my God, a jo, no, já jsem dal bombu a zvolil jsem skrz schody. Hahaha. Jo, musím ven. A ten druhý byl vadil. Nein, bez mě. Ten druhý byl vadil. Kaž? Tam bylo ale hodně lidí, kurva, tam byly 3 duha, vole, zase se fightili. Ale oni byli 100 na 100, když jsme je fightili. Já jsem ho hledal, já jsem ho nemohl najít, pak jsem šel za tebou. A boost band. A lucky, bro. Má pen za HP, jo, tady boosta. Ty piče. Jsme na tom jeho flashe na hoře. Jo, tak jo, jak někdo nevolí komunisty a ano, tak je mi... Jsem dead. Píčo, oba dead. Tak u mě jsou další. Tak. Nesijel do něj, prý. To tě zabilo, jo, Violeta. Jo. Mám AKčko a nemám shieldy. A jsou na mě dva, vole. A tam mi asi došlo, hele. To kde jsou, jako? Záda, busta. Aha, jsme záda, my to mám. Vy můžete na zónu L. No, umřem, no. Protože vylečel fightit, a ne L to, a to musel postrát. Je fakt jíž důstá? Jo. Vyhle fakt jí jedný smart velkám. Jo. Oh, tam jsou oba! Jste buď vrátil. Kako? Jdu 60. Jdu kontrola. Je na hit. Dead. Já nemám hapka. Ty jsi umřel na fall. Ježiš! Tady byl tape na těch schodech. Citronová podě, bratka, pravda. Tam je, aura! To kundy, jak jsem ho minul. Proč mají ty pičo crack? Já tam nejsem vyjelat, jo? Bacha, jde tam ten druhej, asi. Dobrý, jsem tady. Nevadí, za 30 přímo, když byl před mojí držkou a dal jsem 30. Cože? Můžeš být rád, že mu to dalo hit aspoň nějakej. Je dává medkit! Tak já jdu do zóny, kámo. Je tam noklej, vole, resuje. Neresuje. Nebo tady jiný duch. Aha, no tak jako já sam nedostanu. Plus ta zóna bude teďka tykovat, vole, to po dvou a já nemám žádný hápka. To nevadí, to neřeš. Ty pičo, na to, že máš 1000 jednings. Počkej. Ježiš, to máš lídra, všech malá funga černá. Hej! Můžu to hodit nechat, Violeta. Strašně fane. Strašně fane. Ty pičo, ok, dobrý. Vážně, ne? Nevím, tak jako on je psychopat prostě. Víčo. Haló, Vio. No? Teď je. Špatně.
chcípám na raka. On se nakl, kámo. Počkej. A tady ten se nepřící HP. Aha, a kde na to jako teammatea? Na lejru. Halo, do piči. Aha, tady, no. No, teď to bude jeho lejr. Ale to jsme tady nic proti, ale na to, že hraje každý den 5 hodin hraje všechny. Ale to nás nic proti. Já jsem se nevzít to lever. Ne, čáčka lepší. To je moje. Oh. Dobrý, to jsem jak myslel. Co? Ah! Oh. Můžu ho trefit. Dáš hápka, vole, hýluj se. Takže to moc nejde. Vole, to myslíš, že potám tuhle hru a dám na tý hovina? Nevím, potom mě nebyla. On mě jaký ne, protože jsem bez jádu 1v2 fight prostě. No, říkali, že mají 1v1 fight. No, proč? Ty pičo, no, jak seš hodně zábavnej, no. Jo, ty tu dál bombu, pet. Já! Kamu už vrátí? Kamu, já bych se jako kod ledět. Počíjeme. Já nemám matrouš. Kam proč tak misuju? Týpek měl být mrtvý už třeba třikrát ledět. Ono to potřebuji hrát taku prostě. Protože já se nedokážu soustředit na to, abych držel to tlačítko a mířil ještě. Týpek je nad tebou, vole, ne? Už není. Skáčou všichni dolů, píčo. Dobře. Mě hraje žádná songa, jen to znervazňuje. Jo. Na 60 metrů, nechom se nejistit. Jde fightit! Máš tam 30 metrů. Kámo, chcípni! Ten je tu taku, kámo! Že ty máš za něj kill, vole? Nevím. Ty pičo. Taky je bez prdele, ty jsi z těch 10 rád, tak se domysnu. Spíš víc, no ale to neřeš. Ty jsi to na schodech, vole. Zvande, jestli vyhraješ, tak bude video potáhal ten hráče, co má 1k. Jo, přesně to bude. Kamo, jsem se fejznul v těch schodech. Kamo! Bude video, že pičo nesnáším third party. Retro, kdy si bude stavět pizzarka? No, se nebude stavět, to malačky. KAMO! Já myslím, že budeš stavět. Ale no, ona štětka je blá, mě střílí. To je ty cihly, vole, maltu, beton, vole, a pumy pecky pojede, vole, barák. Zase bych to stavěl. Záda, vole, dělá. Já jsem nevěděl. Kamo, jak... Zlatý kokot, piču. Nemusel vědět, to si slyšet, vole. Uklidni tu držku, vole. No samozřejmě. Samozřejmě, že do mě, vole. No já potřebuji zabít toho, co mi jde ty záda, vole. Já ti věřím, co to dáš. Hej, buď zvende, máš kolom vzvěd. Nevadí, no. Nevadí, 90 ping, neva. Neva, neva, neva. Ty piču, tak se sekal. Ty nemáš smáčku, já vím, no. Come on, legit, ty koko! Oh, já to luzne, já přísám bohu, ty pičo. Já jsem jmenuji najdu jeho IPinu, kámo. Ty jsi ani prošel. No. Já jsem tady... Tak už začít na V1, už poslouchej, on je v tom hajzlu, on je v hajzlu schovanej. Já? Jo. Je v tom hajzlu, je v tom jednom tom hajzlu. Kolik má HP ten toto? Buste, je v něm, vola, věř mi. Jo, je v něm, anebo je v tom to. Jo, hoď tam kanistr, to je ten nápad. On tam fakt byl, vola. To je jasný, že jo. Ale já nemám matro na tohle, pičo. Ať, on je tam, pojď to rád, pojď tam. Kamo, jestli ti nikdo... Můžeš mě říct, kam jako chce... Kam jako chce utíkat? Zvedli, jestli tak jsme to nejistili.
jako já jsem nahitoval, tak čum jak hraje prostě, kámo. On si prostě udělá píčo 1000 boxů, vole. To mal být. Co? Nice. To se tyžela šátka. Má, ty kundo. Máš tam metky dole, máš tam metky. Já vím. A on je zrovna. Kamo, proč nefajtíš s tím duem? Kuste, kuste. Ok, nemáš matro, nemáš. Já vím no, on prostě fajtí mě ten tejpe, kamo. A teď jako dělaj co? Tohle musíš klačnout. Ne, jsem sem nechtěl, já vím! No tak proč se nerozkopeš ty kokote? Kamo, ležit krupáče můžeš ničit věci, kdyby si to nevěděl. Aha, díky. Musím to musím. To musím, chápeš, to musím. Bob, nice. Počkat, počkat. Nice, tohle. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. OK, 30 matra. No, máš hodně matra. Tam, to jde k tomu jeho lootu. Let's go. No, on už tam je prostě. Tohle je vím. Kolik je týmu, to je duo nade mnou? Jo. On ne, jak je to máš. Máš bankery, máš bankery. Musíte to vyhráš, ať mi věřím. To dáš. Jo, to dáš, no. Kamo, oni týmu, jo! Co dělá? Ta animovaná zasraná štětka! Co dělá? Co jako dělá? Pičo, kamo. Legit, vole, mám z takových hráčů, kamo. Tak biceps, já ukáž, co mu uděláš.